Budeme zdrát před bombardováním. Ale ještě jsem to nehrál teda se dvouma, no, to bude zajímavý. Se dvouma jsme to ještě nehráli. Jak malej? No, takový jako připosranej. Ah, je. Zase práce. Zase práce. Bůh. Kolik jich mám sebrat? 3. A na vedlejší úkol 5. OK. Jsou všichni po cestě. To už jsme měli tuhle mapu. Ono se to fakt opakuje. Nebo měli jsme. Jo, to jsme měli. OK, tak to se opakuje. Tenhle konec byl jiný, ale. To je blbý, to si mohli jako odpustit. Dobrá, 1, 2, 3. Tři casey máme přímo po cestě. Tu čtvrtou, pátou teoreticky můžeme. To jsou epický, rare, to je rare, to můžeme nechat. Na epickou si můžeme pokusit jít. Pokud to bude stejné, jako to bylo minule, tak budou nepřátelé tady. Tady evidentně i asi nějaká děura možná už připravena. Dobrý, no, tak jdeme. No. Nevím, jestli chci jít rovnou na 3. Na maximum. Chci to vzít rovnou? Pojďme to vzít rovnou asi. Tak pojď, pejsre. Jep. A je. O, fuj, tenhle hnusák tam. Oni se tak roz... Ne, proč nemůžete zůstat u sebe hezky namačkaný? Že bych vás... odpálil granátem. Co vám trvá tak dlouho? Dobrá, tenhle tady je na to... 77% šance na tohodle. 66, 29. To se pohodneme na tohodle. Sem. Tohle zastřelíme tímhle. Možná, doufám. Co pistol? To nezabije, ale to je to. A má větší šanci stejně puška. Yep, nice. Nice. Tak, pokryj tohle. A tady je problém, že tenhle buď může jít tudy, anebo může jít tudy. Tak pokryjeme tohle, no, budeme doufat. No, dva. Jako fakt. Takže ten je kaput. Ne, on střílí na toho druhýho, okej. Okay. Yikes. No tohle nemáme úplně dobrou... Ne, nevidím odsáď. Ne, nevidím normálně. Přejdu na druhý monitor s tím. Doufám, že ho nezasáhne teda. Nazdar fellow, vítej. Oni ho zabijou ty bomby, to jo, to jo. Au. Jenže on se může pohybovat s náma, no. Tady se objeví další, jasný. Na ty se pokusíme dostat granátem. Zůstaňte u sebe, víc u sebe, ale ty dva snajpři. To jsou snajpři, ne tohle? Můžu ho mohl sejmout. Yes, děkuji. Ideálně. To už jsme měli minule, že to sejmou toho nepřítele. Sniper, sniper?
Dvě akce. A ty máš ty léčivý, takže ty vezmeš, ty půjdeš pro tohle. No výborně, tam by na něj neměli vidět teoreticky. Co ty máš vůbec? Stand together. Jo, můžeme líčovat toto, ok, to je dobrý. Ne. Jako vážně. Já se musím pohnout, ok, tak nic, tak se pohneme. Můžeme se pohnout sem, abychom byli krytí od toho mostu, protože tyhle zabijeme tím granátem. Tady totiž žádný krytí není přes ten plot. Tak uděláme takhle. Tak, výborně, je to mrtvý, ano. Ty si ale... A ne, už ho nemůžu označit, aby si přepl... A ty mi pokryj tohle, děkuji. Jestli se tam dostanou už tohle kolo. Jo, jeden se tam dostal. Koukám, že dneska zase losujeme sportku. 2, 10. Výborně. My musíme jít normálně vpřed. To není dobrý. Musíme jít za... Ne! Fuck! To jsem nechtěl, ale dobře. Okej. No tohle vidíme. Kolik máš? 2 akce? No dobrý. Your history. 32. 45. Částečný. Affirmative. They won't get past me. Rocks are on the move. Running dry. Okay. Musíme trošku pohnout za Deli asi. Čo vás Deli? Ale 8 a 9 to nebylo, to teda no. Vezmeme tuhle bednu i. Ty animace jsou super udělaný, ty. Tak co, odkaď přijdete, šmejdi zleva, okej. Okay. Oooo, oh, tenhle šmejd. No, ten, jak to, ta tekutina v nich. Okej. Okay. Dobrá. My musíme jít pro tohle. Za jednu akci, nice. Elitní jednotky diváků. Sypiš. Hou, za 2 akce tady. To mě nezabije. Nemělo by. Jo, to je všechno, už to má. Aha, šej. Nee. I mě to odhodí do toho, ne? Uf. Dobrý. To odpravilo, to jsem doufal, že půjde tou cestou. On mohl být buď to sem, nebo sem. Ok, tenhle mě tam začíná lehce vadit možná. Uvidíme, zkusíme ho odpravit. Kde je ta bedna? Tady je ta bedna. My to musíme stočit víc. 70%. Ah, nice, to jsem přesně potřeboval. To znamená... Ty semhlec. A pokryj mi... Asi tenhle perimetr. Ne, on má pistol. To je dobrý. Já yeah, surprise.
Kdo to žere ty granáty? Fokus, ne? Fokus má ale regeneraci, což je úplně neskutečný. To nevím, co to tam máš, ale prosím pěkně, až bude nějaký volný, tak se hlásím do služby. No já mám pocit, že jdeš krapánek s křížkem po funusu, hele. Nevím, jestli tam je někdo volný, Azraeli. Nejsem si jist. Podíváme se pak. Čajte za 3 bodíky, já jsem chtěl pokrýt tohle, protože on tam určitě půjde. Tak půjdem sem, no, co se dá dělat. Určitě tam je nějaký stařík. Stařík tam je rozhodně, ale nejde pojmenovat ten už je. Ten je hrdina jakoby, takže toho... To je postava hlavní. Ale jo, možná tam něco ještě, nějaký... Jeden nebožák. Otázka je, kdo se dostane z nich do hry, no. Že bych měl utíct? Pracuje se na tom, hele. Pracuje se na tom. No to je krásný. Ježišmarja. Jsme si snad ani nezasloužili. High ground, passive skill. Taktický ústup, ano, přesně tak. Tak, pánové se osvědčili. Výborná práce. Co jsme to všechno našli teda? Grenadír, zase, ty kráso, okej. Okay. Patrol, když si něco Overwatch, Overwatch střeli, ale to je ten, to je sniper. To. Tady se trochu bál. Mně zatím umřel jenom jeden pouze. Tím, že to nehraju na velkou obtížnost. No, to je takový, jakože... Sice dělám větší damage o 10%, ale zase obdržím damage větší o 10%. Blitz, evasion, when this unit does not take a shot. 50% šance, to máme něco pro Nikola. Deset crit chance. Uši, že bys měl novou modifikaci pro sebe. No jasně. Ty bláho, ty budeš ale vymazlený sniper. Takže to pro Nikola bude ten... Tohle to, on má evasion, 7 evasion a blitz, a teď má 10 evasion a blitz, a ještě lepší blitz, takže to je krásný. To je tak pak pro snipera. Je to dobrý pro snipera, to mám na tom na scoutovi. A ta legendárka pro snipera. Tam byla legendárka pro snipera. Co tam bylo legendárního? Kde byla legendárka? Nic legendárního tu není, ale. High ground, when this unit is from the above this its target, this unit gets 40%. To je spíš pro snipera než pro kulomet zase na druhou stranu. A já mám rád teda u toho, abych to mohl dát Vaskézovi, co ona má, nebo Tomášovi teda. Jsi Tomáši. Tady. Ty máš hair trigger. A dáme ti tohle.
Jen si asi nikdy nespomenu, že s tebou mám mít na nějaký. Jo, ten teleskop, aha, jo, tak ten byl, to není pro sniperku. Jo, ten není pro sniperku, ten je pro normální. Pro Lancer. Nebo není pro sniperku? Není pro sniperku. Sniper to nemůže. No, není. To nevím, jestli to dáme Focusovi teda. Kurně, to by dáme možná tenhle digitální scope. A Sidovi dám ten legendární. Tak. Takže ten bude do těch velkých misí asi. Sorry. Sorry jako. Tak jo. Cool, nikdo nevylevloval. Dobrý. Dvě splněny, třetí mizí. Příběhová mise. Myslím, že akt 2 má 8 kapitol, takže tam ještě nás dvě kapitoly čekají a ty máme 15 kol a méně. No vidíte to, já potřebuji Gabe'a, potřebuji Sida, potřebuji McHale'u, takže uši sedí. Takže pravděpodobně Pepik jde s náma. Pepik nebo Nicole. Komu že jsem dával ty granáty? Pepikovi, že jo? Pepik má ty granáty. Tak jde Pepik. U Pepika se mi líbí ten knír, ta páska přes oko a ten baret. Ty barvy jsou takový ujetý, to jsou tu, furt nevím, nějakou kombinaci lepší, protože já mám furt ty stejný. Nějaký divný, ale každopádně, dával jsem jemu, že jo, že jsem to dával jemu. Tady to bylo. Ne, Nikolovi jsem to dával, že jo. Kurňa, komu jsem to dával? Saky nic nepamatujete. Ne, Nicole má Ranger kit, ok. Počkej, tak to jsem dával. To byly boty vlastně, to byly boty, ne? To byly boty, jo, boty, ok. A proč máš ty tak blbej? No blbej, oni, ty Onyxy jsou dobrý, ale... Jenom tenhle ten. All damage dealt, ten received, to nechci. Ranger, 7 Invasion, Blitz, 20 Health, Grenadier, Disney's Gets. Jo, ok, dáme tohle. Pepiku nástup. Pepa jde na to. Tak, skvadra. Jdeme. Počkej, jdeme ještě, sorry, ještě jedna věc. Jí jsem už dlouho neočekoval, co má. Yep. Overwatch shoty, 7 crit chance, crit chance. Tu máš focus, ok. Dobrý, to vidíš, že jsem na ní už dlouho nekoukal. Jo, tohle jsem jí vůbec neměl, Jesus. Jo, ale boty má dobrý, ok. Ostatní jsem pravidelně to, ok, dobrý. Jdeme. To je tak, že se snažím hrát s postavama diváků a zapomínám na tyhle hrdiny. I am. Nemůžeme jet prostě ve větším počtu, nemůžeme tam naběhnout v 8, 10, 20 třeba, co? Musíme jít chodit ve 4. Boty má dobrý. I am. I guess that doesn't say free kittens. Warning. Rustlung quarantine zone. Rustlung?
No. Sign says the medical archives are up in the atrium. Let's check it out. Odds are, that's where we'll find our intel. And a whole damn grub convention by the sound of it. I read you. Moving. Here they come. Čekaj, já nemůžu zastavit ještě, že? Ach jo. Co tady je? Kantus, nebo jak já říkám, Kentus. Kornia. Žebřík tu není? Tu je žebřík. Samozřejmě sniper je na druhé straně, tyjo. Výborná záležitost. Teď jsem propásl, čemu se Azrael směje. Nevím, pravděpodobně, jak Skabon říkal, že bude sranda, tak asi tomu. Asi tomu, proč se to začne sekat? To já nevím, hlejte se, u mě dneska překvapuje všechno v pohodě. Kurňa, můžem vyjít o dva... Po dva a máme krytí, ok. Dobrý. A máme krytí takový jakože nic moc. Dobrý. Dobré, bolet. Uši, to je tvůj cíl hlavní tohle, sejmi ho. Co nejdřív to půjde. Teda uši, aha, uši tady není. A sakra, máme Mikaelu. Jo, prtínka. Jo, Pepik to schytá, Pepika jsem tam dal moc. Pepika jsem tam nasadil moc dopředu. Těch nepřátel tam docela dost. To je hnus. Dobrá. Haha, blitz, výborně. 4. Pepiku, myslíš, že mi využiješ... Tu novou... Můžu to zabít? Dva nebo... Zabiju jenom tři. Nebo zabiju tři i? Nebo jenom dva? Jenom dva asi, co? Tak zabijem mi ty dva vepředu. Okay. Nazdar fragmentmane. Dobře uši, ber si ho na starost. Jak to, že mu udělám jenom takovou malou damage? Toughness, toughened, 70% damage reduction na dvě kola. A hunkered, 40 evasion, jsem měl spíš zabít tohohle šmejda a ty dva odpravit. Jop. Ty jsi v Overwatchi, co? To je docela blbý. Zkazí den. Oni mají všichni boost. Do prčic. Uvidíme. Yep. Nice. Počkej, máme to jinak. Oni jsou všichni pod tím buffem, fuck. Tak ještě jinak. Jo, ona ho nesejme vlastně, prčic.
A nebo Sejme. Který má ty výbušní střely. Pepik má výbušní střely ještě. 65 šance na kritický zásah. To je hezký, ale nepotřebuji zvětšit přesnost. Přesnost máme v pohodě. Hunkered Lost, boy. Ale to je stejně 73% reduction. 80%. 15% na kritický zásah. Ty máš hodně tragický kritický zásah. Ale na tohle se ti nevztahuje. Ta obrana. Deset procent šance. Kolik máš? Můžeme se pohnout. 44% šance. Jak to, že to je obstructed? Co tam je obstruct? Co to obstruct? To zábradlí? Yep. Ty už máš jenom jednu akci, okej. Okay. Tak dodáš, aby ho náhodou nevoživili. A nebo nebo rozstřel tu bednu za ním, proč ne? Okay. Ten je krásně odkrytej. Já bych spíš potřeboval zabít tohohle šmejda. Můžu za jeden. Okej, okay, tak zkusíme za jeden. Yeah. 63% šance. Ale je to přerušený, což jsem potřeboval. Yep. Go ahead. Hit the road. Vyrazíme tohohle. Co ti tam vadí na tohle? Vadí mi tam ten rámeček. Jeden. Přepneme na pistol. A druhej. Joj. Výborně. Tak, všechno přebito. Poberte bedny. Yes. Heavy here. To všechno? Jdu na mác. Tak jdeme dál, jdeme na další obludy. All right, everyone through the gate. Push up to the archives. Archives. Okay. Oh, okay. To už vypadá. Fialová bedna vlevo, vpravo. Ne, Side, nemáš akci. Sice mi tam. A dobrý, tady stejně nedostřelej přes tohle. Tady by mohli, doufám, že tam není nějaký šmejt, co může. Stej, máme být za nepřátelé. Sniper, aha, ok. Ideální. Jaj. Pojďme sem. Je, nikdo novej. Jo, to je ten, co jsme našli toho mrtvýho vlastně tam. Na začátku, myslím, ne? No jasně,
You cannot break your units, emits toxic cloud on death. Fuj, okej. A nezní tak hrozně. Mhm. A je. No ne, Pepik to schy... A další, ty vole, fakt. Jsem trošku posral ten vstup. Třetí! Ne. Tam psali solid cover. Tam měl být solid cover, vole. To ti nežeru tohle. Tam byl plný štít. Pepik má na sobě dva. To je nefér. To je taky sniper? Jaký sniper? To je pěkně v loji. There is a three actually. No, 1, 2, 3. Jaký sniper? It was at this moment he knew. He fucked up. Začne se umírat? Ne. 28, 27 šance. Kdybych já mu mohl dát aspoň to evasion tohle sto. Jenže on není in cover. To já mu dát nemůžu. Můžu dát jenom jí. Ah, fuck. OK. Pepiku, co můžeš dělat? Nic nemůžeš dělat. To Pepiku, co to je? To je Gabe, to je náš hlavní. Ah, šaj. Ten nesmí umřít. OK, ty kráso. 27% šance, stále stejný digin. No hele, dáme digin. Máme 15% větší přesnost. Já ukážeme jim to, jak se to dělá. Piu, piu. Tak, výborně. Teď zkus tohle zasáhnout, prosím tě, pěkně. To proč? No, fuck sake. On má 26% s tou puškou, ale s pistolí má 47%. Já dobrý, zeď je mrtvá. Výborně. Tohle na ně nefunguje. Oni nejsou v coveru a nemají Overwatch. An interrupt. No, ale oni jsou v dosahu. 10 metrů. Ah, fuck. Chcete teleport ke sniperům? No nic, já se budu muset hnout, prostě to se nedá nic dělat. Gabe to schytá, to nevadí. A ty to taky schytáš. Má někdo ještě? Ty máš akci, že jo? Ty můžeš... Nemůže, to má někdo jiný. Fuck, to má ten. Jaj. OK. Tak, pojď ho oživit. Vedle. OK, boom. Ten by měl mít všechny akce ještě teda. Dvě? Jo, protože ta jedna byla za ten pohyb. OK, shine. Sem nebo... Kolik je tady sniperů? Tady je jeden. Kde ten druhý? To už nevidíme. Okay. Na tohle taky nevidím, to je problém. Když ji pošlu sem, tak na tyhle taky nevidím. Možná na ně já taky neuvidím. Okay. Vidím velký kulový tady. Pošleme sem, protože tady je fialová bedna. Tu chci samozřejmě, jak jinak. A ty můžeš aspoň takhle? Nedosáhne tam. Tak to je krásný, ale... Ah, fuck. Možná? Mě ho zabijou.
Ještě, že tady není ten Kentus, nebo Kantus, nebo jak se jmenuje. A další. Fax. To jsi měl velký štěstí, Pepiku. Wow. Oni na něj vystřelili a tím o to přišli. No to je nádherný, ale. OK, to mi dává příležitost jednak jít sem. Ne, Pepiku, proč jsi se naučil líp házet granátem, když jsi byl v mládí na atletickém výletě se školou? Hoď to tam. Ještě ten, to je sniper, ne? To je sniper, ok. A na něj bychom měli vidět, pokud se nepletu. To bychom měli a máme 85% šanci. A tu si zvedneme, protože mě začíná trošku štvát, kamarád. Okay. Pojď mi to vzít. Výborně. Můžeme to obejít? Můžeme to obejít. Dobrá, Gabe, co ty, kamaráde? Kamaráde, co ty? Můžeš jít sem, což ti bude stát všechny akce, což je napřed, můžeš jít sem, jenže pak jsi odkrytej tomuhle sniperovi, což není hezký. A můžeš tady přebíhat tak idiot zase na druhou stranu, protože prostě proč ne? Gabe daný? Není. Můžeš to vzít spolu? A můžeš to vzít spolu se Sidem. Aspoň některý ten... Některý ty protivníci půjdou sem. Takže budou mít... Jop. Ale budou střílet, co? Jop. Okay. Oh, fuck. Oh, no. Vidíš ho? Vidíš ho. Tohle nevidíš. Tam toho vidíš? Vidíš? Co kdybychom ho zkusili? No prosím. Ew, ten má Overwatch. To není hezký, ale... No nic, obětujem... Jednu dávku. No pak tě nechutně zmasakrujeme. Je, tam je ten plyn! Fuck! To nevadí. V pohodě. Vylečíme všechno. Bylo dnes již nějaké zbývající a podobně HP? Bylo dva? Dva bylo. A nebylo, nebylo ještě... Co bylo ještě? Nebylo deset ještě něco? Dva bylo, to vím. Oh, no to je ale velmi pěkná pozice. Co to je pozice, že je tady? Next! Hele, počkej. Pepiku? Jsi schopen? Tak já tě uschopním. Hele! To je nový. Jo, on má v ruce granát, proto je to nový. Okay. Tím pádem máme novou akci pro ostatní. 10 bylo, že jo? No. A Sid si může vystřelit na tohle šmejda. S 10% šancí. Tak sice přesune radši někam, kde bude víc, okej, nepřesune, tak dobrý, no, tak fuck
Tady by se mohl přesunout, ale na něj půjde. Tak se přesune. Tak se přesune, ale dá někam dopryč. Necháme tam, necháme jí tam samotno. Počkej, já jsem ho mohl taky dopravit. A všichni by měli akci. Taky ty detaily. Jsou takový ty detaily. Dobrá. Je poslední chudák tady. No jako vidíme na něj, ale není to úplně ideální. Takže mi pojď vzít tu bednu. Jo, víc pro nás. No, to je krásná pozice. A uvidíme, co Sid, jestli ho sejme. Měl by. Jasný. Za kritický zásah dokonce. Paráda. Takže bojiště vyčištěno. Jdeme. Nup. To by taky mohli jako upravit v momentě, kdy opravdu nikdo není v okolí a nikdo neútočí, tak oni furt hlásí, bacha, útočí. Jo, on se nemůže vlastně vylečit, okay. Tak pojď to otevřít, uvidíme, co tam bude. Aj. Počkej, tam je vedlejší úkol 7. Jsem nějak za to. No, teď radši půjdeme na to. Yep. Kde jsou až ty nepřátelé? Jsou až vzadu? Ne, Sid ještě se může hejbat. To nevadí. Jsou až někde vzadu. Tady není žádný kr? Co tady je? Dobrou vás zadali, dobrou. A vezmeme to dopředu, proč ne? Tam nic nebude. Ježíš Pepiku. Teda Pepiku si jde. A jsou daleko ještě. Už tady. Oni se možná pohybou teda k nám. Pro jistotu půjdeme pomaleji. Byla někde ještě nějaká bedna? Asi ne. Tak. Ta byla myslím, že ještě na začátku jedna bedna, ne? Už jdou. No tak to jsem Oh wow. 51% šance. Tak se ho zkusíme zvednout. Výborně, aspoň něco. Ale tady by teoreticky mohlo zasáhnout ještě toho druhýho, no zkusíme, uvidíme.
ukazovalo to čáruji na toho. Šmíjí normálně, hele dva, nechci, radši jeden. On má fakt příšernou šanci na zásah. Jsou dost daleko. Jsou 10%. Ale vystřelíme si. OK, když tak jim tam příští kolo lupnu granáty, no co se dá dělat, proč ne, jako to je... O tom žádná. A Pepik to pokryje, kdyby náhodou chtěli jít dovnitř. A Sida si tam... Okay. To je hnusná Overwatch. Počkej, nezasahuje to i do tohohle? Jo, zasahuje. On vystřelí, ale netrefí mě, teoreticky. Jop. Už si to... otráven. Šejt. Proč vždycky utočím na tyhle cty? Jo, ten taky tam bude mít vlastně tu otravu, co? A fuck. Ach, jo. A ono to nic moc nedělá, nebo co to dělá? Poison. Jo, aha, že dělá, on, ta jednotka dělá mít 75% deb. Myslím, že to zraňuje. A ono to způsobuje, že budu dělat mín damage. To je pěkný hnus, ale. Tak jo, tak jdem. Snipesy jsou... sakra dobrá... sakra dobrá věc mít v těch misích. A uvidíme. A zkusíme i tohle. Zásah. Nestačilo. Nebyla tady ta bedna někde náhodou? No, ok. No, to asi netrefíme tady. Ale jedna akce. To bude mít trávu jen jeden. 24%. Počkej, pistol. 45%. Nice. Hej, konec. Teď už to jenom... oni nás ještě pronásledujou. To jsou ty s těma granátometama. Ajajaj. A jak jdou? Oni jsou strašně pomalí totiž. Trvá, když někam dojdou. Ne, žádný killing time. Rychle jdeme pryč. Ti dám killing time. Ještě by se mi líbilo, kdyby se dalo naklánět jako úhel té kamery. To by bylo fakt ideální. Ale... a víc přibližovat, no. Víc přibližovat, no. To by bylo krásný. Sakra, proč to nemají? XP, to je moc... nebezpečný, kvůli expům. Oni střílejí. Oni jsou hodně... Oni mají hodně života. 2000. Většina má 500. Třeba 700. A mají granátomety. Rare Wrapped Barrel, 30 damage, to je na sniperku, ne? So, what is it?
It's an immune system booster. Experimental. Crippling side effects. And it only works on rust lung. Huh. Rust lung. So Ukon's dying of rust lung? How is that even possible? Okay, this is all academic. We need to catch him. Yeah. And now, we have our bait. Teraz lang. Sid nám vylevloval. Super, a Pepik za chvilku taky. Krása, krása.